Jsi skoro na konci své cesty, řekl mu. Blahopřeji ti, že se vydal za svým osobním příběhem. A vy mě vedete bez jediného slova, odpověděl Santiago. Myslel jsem, že mě naučíte tomu, co znáte. Před časem jsem byl v poušti s mužem, který měl knihy o alchymii, ale nedokázal jsem se z nich nic naučit. Je jenom jeden způsob, jak se něčemu naučit, řekl alchymista. A to činem. Všemu, co potřebuješ vědět, tě naučila cesta. Chybí jen jedno. Chlapec chtěl vědět, co to je, ale alchymista upíral oči k obzoru a čekal, až se vrátí sokol. Proč vám říkají alchymista? Protože jim jsem. A v čem se zmílili jiní alchymisté, kteří hledali zlato a neuspěli? Pořád hledali jenom zlato, odpověděl jeho společník. Hledali poklad svého osobního příběhu a nepřáli si ten příběh prožít. Co ještě potřebují vědět? naléhal chlapec. Ale alchymista dál pohlížel k obzoru. Za nějaký čas se sokol vrátil s potravou. Vyhloubili dolík a v něm rozdělali oheň, aby nikdo nezahlédl světlo plamenů. Jsem alchymista, protože jím jsem, řekl chlapců v průvodce, zatímco chystali jídlo. Naučil jsem se této vědě od svých předků, a ti také od svých předků a tak dále až ke stvoření světa. Tenkrát veškerá věda o velkém díle mohla být vepsána na pouhý smarakt. Lidé však prostým věcem nepřikládali důležitost a začali sepisovat pojednání, výklady a filozofické studie. Začali také tvrdit, že znají cestu lépe než druzí. Smaragdová deska však žije dodnes. Co na ní stálo psáno? vyptával se Santiago. Alchymista začal něco kreslit do písku a ani ne za pět minut s tím byl hotov. Při pohledu na něj si Santiago vzpomněl na starého krále a na náměstí, kde se jednou potkali. Zdálo se mu, jako by od té doby uplynuli už celé věky. Tohle stálo na smaragdové desce, řekl alchymista, když dopsal. Santiago přistoupil blíž a četl slova v písku. Je to kód? řekl poněkud zklamán s maragdovou deskou. Připomíná mi to knihy toho angličana. Ne, odpověděl alchymista. Je to jako let krahujců. Nemá to prostě být pochopeno rozumem. Smaragdová deska je přímý přechod k řeči světa. Učenci pochopili, že tento přirozený svět je jenom obraz a otisk kráje. Prostá existence tohoto světa je zárukou, že existuje nějaký dokonalejší svět. Bůh jej stvořil proto, aby lidé skrze viditelné věci mohli pochopit jeho duchovní ponaučení a divy jeho moudrosti. To je to, čemu říkám čin. Musím smaragdové desce rozumět? Chtěl vědět chlapec. Možná, kdybys byl v alchymistické laboratoři, byla by teď vhodná chvíle k tomu, aby se zkoumal nejlepší způsob, jak smaragdové desce porozumět. Ty však jsi v poušti. Stačí se tedy pohroužit do pouště. Ta poslouží k pochopení světa stejně tak dobře, jako cokoliv jiného na povrchu zemském. Ani jí nemusíš rozumět. Stačí obyčejné zrnko písku a spatříš v něm veškeré zázraky stvoření. A jak se mám pohroužit do pouště, naslouchej svému srdci: všechno zná, protože vyšlo z duše světa, a jednou se do ní zase vrátí.